Dobrý den, přátelé! Dnes je čtvrtek, je státní svátek, je 28. září 2023. 28. září mají svátek Václavové, Václavy a také Venuše. Tak pojďme se trochu blíže podívat na jméno Václav. Václav je doslova slavným jménem, možná proto je u nás tak oblíbené. Nese v sobě slovanské hodnoty i kousek české hrdosti. Jméno je současně tvárné a dává k dispozici množství variací. Mužské křestní jméno Václav má i ženský protějšek ve jménu Václava, které se však zdaleka neužívá tak často jako mužská varianta jména. Stejný význam jako jméno Václav je přisuzován i jménu Boleslav. Jméno Václav zná i slovenština, a i ostatní evropské jazyky a všude zní velice podobně. Nejvýznamnějším českým nositelem jména je bezesporu svatý Václav, přemyslovský kníže 10. století, který je patronem české země. Jak bylo řečeno, mužské křesní jméno Václav má slovanský původ. Jde o novější podobu staročeského jména Venceslav s významem slavnější nebo více slavný. Slovanské vence totiž znamená více. Lze konstatovat, že Václavů je tolik, že zaujímají v popularitě 12. místo. Takže všem Václavům, Václavám, ale i Venuším vše nejlepší. A máme tady malé historické okénko. Je tu rok 935, eventuelně 929... To byl ve staré Boleslavi zavražděn kníže Václav s svým bratrem Boleslavem I. a jeho společníky. V roce 995 došlo k vyvraždění slavníkovců v Libici, přežil jen Vojtěch a Soběslav. A v roce 1330 zemřela ve věku 38 let česká královna Eliška Přemyslovna. V roce 1354 se Karel IV. vydává do Říma na svou korunovaci. Do 28. září 1421 působila v Čechách nefunkční zemská vláda jmenovaná Čáslavským sněmem, složená z osmi zástupců měst, dvou táboritů, pěti rytířů a pěti pánů. V roce 1479 uznala Vladislava Jagelonského za českého krále i katolická šlechta. Roku 1517 v Praze začal český sněm, na kterém byla uzavřena svatováclavská smlouva, která ukončila období vypjatého soupeření mezi královskými městy a šlechtou. Roku 1907 se konal v Praze i přes zákaz policie Antimilitaristický sjezd České národně sociální mládeže. V roce 1929 u příležitosti tisícího výročí smrti svatého Václava byla otevřena katedrála svatého Víta na Pražském hradě. A k témuž datu byly poprvé pro veřejnost vystaveny korunovační klenoty. A do třetice oslavy svatováclavského milénia v Praze, Staré Boleslavy a Olomouci, se zúčastnil i pozdější papež Jan 23., také s aktivní účastí prezidenta Tomáše Garika Masarika. A 28. září v roce 1938 vypešelo Hitlerovo ultimátum Československu. Československo bylo připraveno bojovat. K 28. září v roce 1941 vyhlásil Reinhard Heydrich stané právo a rozpoutal vlnu represí. Dnešní malé historické okénko uzavřeme rokem 2012. To byl v Chrastavě spáchán plastovou airsoftovou pistolí v uvozovkách atentát na prezidenta Václava Klauze. No a máme tu prostor pro pranostiky. Minule nebyly žádné, za to pro dnešek jsem jich napočítal osmnáct. Tak jako obvykle, když jich bylo víc, jsem vybral tři. Svatý Václav víno chrání, po něm bude vynobraní. Druhá říká, na svatého Václava každá plánika dozrává. A do třetice, na svatého Václava bývá bláta záplava. Teď už jen zbývá dodat něco o teplotních rekordech k 28. září. Nejchladněji bylo v roce 1939, to teploměry ukázaly 2,1 stupně Celzia a nejtepleji pak bylo v roce 1874, kdy se teplota vyšplhala až na 26,3 stupně Celzia. Jsme na konci úvodu, a monitor je připraven ke své pouti mediálním prostorem. Dnes začneme globálně. Je tu Rostislav Iščenko, tak jak jej otiskla Nová republika. Rusko, USA a Čína se připravují na přímý střed. Někomu může titulek připadat jako anachronismus – jak my, tak Čína se již brzy 100 let připravujeme na přímý střed z USA. Spojené státy se na válku s námi nepřipravují o nic kratší dobu. Příprava však bývá abstraktní. Existuje pravděpodobný protivník, pokud budeme dostatečně slabí, může na nás zaútočit, takže je třeba být neustále ve střehu, dávat pozor a připravovat se na případnou válku. Stává se také situace, kdy se vojenský střet jeví jako nevyhnutelný a země začínají s praktickou přípravou na konkrétní konflikt. První fáze konkrétní přípravy na tehdy ještě vzdálenou, ale již pravděpodobnou válku začaly v roce 2014, kdy Rusko, podporující Doněckou lidovou republiku a Luhanskou lidovou republiku, umístilo na základnu jejich domobrany první a druhý armádní zbor, a přistoupilo k jejich integraci do své vojenské struktury. Nebyl to iniciativní krok Moskvy, byla to reakce na to, že po únorovém státním převratu v Kijevě se AFU z neutrální armády proměnili na protiruskou údernou sílu USA a politická moc v Kijevě se zcela vydala americké moci a zřekla se jakékoliv samostatnosti v zahraniční a domácí politice. Oblast konfrontace Ruska a Západu, která vznikla na Ukrajině, postupně přitahovala stále větší síly obou stran, dokud se obě strany nedostaly do přímého konfrontačního režimu po zahájení speciální vojenské operace. Zároveň se Rusko samo objevilo na bojišti, ale USA místo sebe postavili Ukrajinu. Přesto podle všech kánonů se NATO přímo podílí na vojenských akcích a poskytuje Ukrajině nejen zbraně a vojenskou techniku, ale i zpravodajské informace, až do poloviny 20. století byli špioni věšeni i v době míru a teprve poté se začali vyměňovat. Stav proxy války umožňoval USA neustále zvyšovat sázky, i když formálně byli mimo hru. Rusko však po každé zdůraznilo, že se nemýlí v tom, proti komu ve skutečnosti bojuje a dávalo jasně najevo, že za určitých podmínek může západ jako celek a zejména USA dosáhnout přímé vojenské odpovědi na infrastrukturu, kterou používají ve válce proti Rusku, ale která se nachází mimo ukrajinské území, v neutrálních vodách nebo na suverénních územích zemí NATO. Asi rok a půl byly tyto ruské výroky pozorovateli považovány za nepodstatné hrozby, protože přímá konfrontace s NATO přinášela Moskvě větší náklady než ignorování amerických provokací. Na podzim roku 2023 však přišel okamžik pravdy. Bylo jasné, že Ukrajina už nedokáže udržet frontu, a to ani se západní pomocí. Dnes se katastrofa AFU jeví jako záležitost několika měsíců, ale může nastat i během několika týdnů, protože události vstoupily do fáze nezávislého vývoje a již je nelze předvídat a řídit ani politickými, ani ekonomickými, ani vojenskými metodami. Při tom trend, který vede AFU ke kolapsu, je pochopitelný, zřejmý a nepřekonatelný možnostmi, které USA mají. V tomto ohledu se Washington již více než půl roku, ale zvláště naléhavě během posledního měsíce, snaží dosáhnout dohody s Ruskem o míru nebo příměří za podmínek, které vyhovují Spojeným státům. Moskva opakovaně jasně deklarovala, že za takových podmínek není mír možný a proto není s kým ani o něm hovořit. USA měly možnost Ukrajinu vydat ukončením pod líbivou záminkou finanční a vojenské pomoci Kijevu. V důsledku toho by byly ukrajinské jednotky nuceny kapitulovat, protože Ukrajina nemůže sama zajišťovat válku. Vládnoucí americké elity však hodlají svůj politický osud spojit s ukrajinskou krizí. Vítězství potřebují jako vzduch. Elity opoziční, které jsou ochotné vzdát se Ukrajiny a soustředit se, Čínským směrem. Se to snaží udělat tak, aby to příliš neohrozilo americkou autoritu. Pokud by totiž Tajvan, vystrašený ukrajinským precedentem, snížil napětí ve vztazích s Čínou, USA by ztratili formální důvod ke konfrontaci s Pekingem. Washington se proto nejen nevzdal podpory Kieva, ale souhlasil také s tím, že mu dodá nové typy zbraní, stíhačky F-16 a operační taktické rakety Atakns s doletem 300 km. USA tak realizují dávný sen a hrozbu Kieva přesunout válku na ruské území a ohrozit ruská města ve vnitrozemí. Je třeba poznamenat, že systémy již dodané a deklarované k dodání Kijevu jsou nosiči dvojího použití, to znamená, že jsou schopny nést jadernou hlavici. Vše výše uvedené je jednoznačně kvalifikováno jako nosiče jaderných zbraní, protože umístit konvenční hlavici na strategickou raketu do konce středního doletu, to je z 1000 až 5500 km, není racionální. Vzhledem k tomu, že jaderné zbraně žádná země, která jimi disponuje, nepředává do cizích rukou, hrozí, že jakékoliv další kolo vyhrocení situace vtáhne do boje buď jen evropské spojence USA, možná ne všechny, nebo samotné USA. Možnosti ruské reakce na dodávky amerických raket Kyevu jsou také velmi omezené a kolísají mezi použitím operativně taktických zbraní masivním a ne nutně pouze na ukrajinském území a zbraní strategických, bodových a možná i nejaderných. Pokud se USA nezastaví ani poté, jejich odpověď se už bude nacházet v rovině otevřené vojenské akce proti Rusku. Podobná situace se vytváří kolem Tajvanu. Washington se spojenci posilují pumpování ostrova zbraněmi, stimuluje rychlý růst tajvanských ozbrojených sil. Čína se zase pustila do prakticky nepřetržitých pozemních, vzdušných a námořních cvičení v blízkosti ostrova, přičemž se do moře stahuje stále více lodí a do vzduchu startuje stále více letadel. Na vrcholu počet obou překročil stovku, sto válečných lodí, což jsou dvě třetiny čínského námořnictva. Možnosti extenzivního zvyšování vojenské přítomnosti se vyčerpávají, lodě a letadla Číny a protičínské koalice se stále více ocitají v těsné blízkosti. Kromě možnosti náhodného střetu a úmyslné provokace je pro strany stále obtížnější přejít k deeskalaci protože na pozadí již vyjádřených hrozeb bude ten, kdo jako první ustoupí poražen. Na tomto pozadí začala zcela zřejmá politická příprava na zahájení vojenských akcí. Na dálném východě USA, kromě již existující protičínské koalice Velká Británie, Austrálie, Kanada, Nový Zéland, Filipíny, Tajvan, Korejská republika a Japonsko – 18. srpna tohoto roku vytvořili uší, ale schopné reagovat téměř okamžitě americko-japonsko-korejské partnerství na podporu Tajvanu. Odpověď následovala okamžitě. Rusko, Čína a KLDR uskutečnili sérii bilaterálních křižujících se jednání a vytvořili svou v uvozovkách srdečnou alianci, která má zadržovat ambice nové trojstrané unie. Obě strany okamžitě zahájily cvičení ve vodách Žlutého východočínského a japonského moře. Čínský vůdce jednal se syrským prezidentem, poté bylo oznámeno vytvoření syrsko-čínského strategického partnerství. Je jasné, že Čína, která se nachází daleko od Středozemního moře, by sotva mohla poskytnout cíli významnou operativní podporu, ale je to krok zaměřený na demonstraci sformovaného protiamerického bloku, který je od nynějška připraven společně čelit USA kdekoliv na planetě, nejen na Dálném východě. Peking v reakci na snahu USA připojit k protičínské alianci Indii potvrdil spojenecké závazky vůči Pákistánu a provedl s ním společné cvičení. Společné cvičení Čína provedla také s Thajskem a Myanmarem. Obě strany horečně mobilizují spojence a snaží se zabránit přechodu neutrálních do nepřátelského tábora. Na evropském směru je úloha každé země již dávno rozepsaná, každý ví, kdo za koho, proti komu a za jakých podmínek je ochoten vystoupit. Proto se zde předválečná politická aktivita projevila v boji v nestabilních zónách. Zatím není jasné, jak skončí konfrontace v Moldávii, kde se Maja Sandu více než rok snaží vyvolat válku s Podněstřím, aby vytvořila podmínky pro vstup Moldávie do struktury Rumunska ale naráží na aktivní odpor moldavských politických elit. Najednou se však vyřešila více než 30 letá karabašská krize. USA se pokusili za pomoci Pašiňanova režimu odevzdat Azerbajdžánu Karabach a srazit s Azerbajdžánem Rusko vyřazením Arménie ze hry. V důsledku toho Moskva nezačala proti Baku v Karabachu působit. Mírotvůrci přísně plnili své povinnosti a poskytovali pomoc civilnímu obyvatelstvu, které se snažilo opustit Karabach a dostat se do Arménie. Ale vyprovokovat se k vojenské akci se Rusko nenechalo, nehledě na zjevnou provokaci pro amerických sil s vraždou ruských mírotvůrců. Ve výsledku Arménie ztratila Karabach. Azerbajdžan obnovil územní celistvost a snaží se vnutit Jerevanu ponižující mír s postoupením již čistě arménských pohraničních území. Celkově je však krize po více než 30 letech dočasně vyčerpána a Rusko a USA synchronně uvolnili své politické zdroje pro konfrontaci v hlavním směru. Pro Moskvu a Washington byla tato krize vyřešena remízou, protože se chystají navzájem porážet na jiných frontách, zatímco Američané pouze plánovali svázat co nejvíce ruských zdrojů. Takové rychlé politické změny, vytvoření aliancí, řešení krizí překážejících oběma stranám, neustálá vojenská cvičení, navíc na pozadí intenzivních vojenských akcí na Ukrajině a mobilizace sil pohraničních států NATO pro případnou intervenci na západní Ukrajinu, to vše je čištění politických špiček před vrcholem konfrontace. Nic by nemělo rozptylovat a bránit soustředění se na to hlavní. Zatím nás průběh událostí nezadržitelně žene do světové války a velké množství rovnocených účastníků krize a jejich spojenců, kteří mají určitou samostatnost, ho činí nepředvídatelným a neovladatelným. Neexistuje však fatální nevyhnutelnost globálního válečného konfliktu. USA budou mít až do konce možnost ustoupit a uznat svou porážku. Nyní se podíváme do Kanady, ale není to jenom o Kanadě. Je tu vzgliad RU a Jevgenij Pozdňakov. Ukrajinský nacista vyhodil do povětří kanadský liberalismus. Pozvání ukrajinského nacisty do kanadského parlamentu vyvolalo božlivou reakci mezi polskou a židovskou komunitou. V důsledku toho odstoupil předseda parlamentu Anthony Rota, který byl za tuto provokativní akci zodpovědný? Jak tento incident ovlivní kanadský veřejný život a nakolik Kanadu poškodila protiruská rétorika západních zemí? Předseda kanadského parlamentu Anthony Rota rezignuje kvůli skandálu s vyznamenáním ukrajinského nacisty z divize SS, 98-letého Jaroslava Hunka. Politik oznámil svou rezignaci během prevu v parlamentu. S těžkým srdcem informuji parlament o své rezignaci na funkci předsedy dolní sněmovny, řekl. Skutečnost, že by měl Rota odstoupit, oznámila již dříve kanadská ministrině zahraničí Melánie Žoliová. Incident označila za ostudu pro sněmovnu a Kanaďany. Incident s přítomností ukrajinských SSáků v parlamentu vyvolal obrovský skandál nejen uvnitř země, ale i mimo ní. Podle Sevru politiko označil konzervativní poslanec Michel Rampel incident za skvrnu na pověsti Otavy. Poznamenal, že situace jasně ukázala nechutný a do očí býcí nedostatek soudnosti místní vlády. Poslanec Irek Kušměrčík zase označil incident za hluboce bolestný pro všechny polské Kanaděny uvedl, že divize, jejímž členem byl ukrajinský nacista, byla mimořádně brutální a že má na svědomí vraždy tisíců židů a Poláků. Podle listu krize postupně narůstá a pokud rota neodstoupí dobrovolně, může se situace ještě zhoršit. A pak by se ostatní členové orgánu mohli pokusit hlasováním donutit k odchodu z funkce. Polský minister školství Přemyslav Čarnek uvedl, že podnikl kroky k tomu, aby byl 98-letý nacista Jaroslav Hunko vydán z Kanady do Polska. Zaslal dopis řediteli Polského institutu národní paměti Karolu Navrockému, který zveřejnil na sociálních sítích. V jeho výzvě se uvádí, že je třeba prověřit dokumenty, zda Hunko byl hledán pro zločiny proti polskému národu a Polákům židovského původu. Pokud budou zjištěny známky takových trestných činů, může být do Kanady zaslána žádost o jeho vydání. Reakce Moskvy na to, co se v Kanadě stalo, byla mimořádně ostrá. Tiskový tajemník ruského prezidenta Dmitrij Peskov proto poznamenal, že nacistické zločiny nemají promlčecí lhůtu. Podle jeho názoru západní země vychovali generaci, která o hrozbě fašismu nic neví, což znamená, že nenávistná ideologie se může projevit tu a tam. Ministerstvo zahraničních věcí uvedlo, že ultraliberální ideologie propracovaná v Kanadě, která je protchnuta nenávistí k Rusku, jeho kultuře, náboženským a tradičním hodnotám je příbuzná s nacismem. Moskva označila to, co se stalo, za naprosto cynické zneužití památky obětí nacismu. Ministerstvo zahraničí ve svém prohlášení poznamenalo, že Kanada se snaží překonat Spojené státy, pokud jde o zuřivost sankcí proti Rusku. Ministerstvo ujistilo, že nepřátelské akce nezůstanou bez odezvy. Mluvčí ministerstva zahraničí Mária Zacharovová zase označila incident za frašku, která může vést ke globální tragédii. Stálý zástupce Ruské federace ve Vídni Michail Ujanov považuje incident za ostudu pro Kanadu. Diplomat je přesvědčen, že establishment západního státu se vzdal role Otavy v protihitlerovské koalici. Podle jeho názoru neexistuje pro takové jednání žádné ospravedlnění ani vysvětlení. Ruský velvyslanec v Otavě Olek Stěpanov navíc poznamenal, že taková amnézie svědčí o úrovni kvality výuky dějepisu v zemi. Nicméně uvedl, že někteří místní obyvatelé jsou situací pobouřeni. Desítky Kanaděnů zveřejňují fotografie svých dědečků ve vojenských uniformách, říkají, že zemřeli za svobodu této země a kategoricky odsuzují hanebnou podívanou, které jsme byli svědky 22. září ve sněmovně reprezentantů, uvedl Stepanov. Incident vyvolal silnou mezinárodní reakci. Například generální tajemník OSN Stefan Dijari zdůraznil, že vyznamenávání lidí, kteří se za druhé světové války podíleli na nacistických aktivitách, je nepřijatelné. A náměstek polského ministra zahraničí Arkadius Mullerčik prohlásil, že pozvání SSK je glorifikací zločineckých německých jednotek, proti kterým bojovali Kanaďané, Američané a Britové. Vyjádření kanadského premiéra Justina Trudeau, který označil Publikaci o pozvání nacisty do parlamentu za propagandu Moskvy komentoval také americký podnikatel Elon Musk. Nechci nikoho šokovat, ale existuje malá možnost, že ne všechno jsou ruské dezinformace. Podle názoru odborné veřejnosti se Kanada stala rukojmím slepé podpory Kijeva. Incident v kanadském parlamentu ukázal západní veřejnosti to, co se dlouhodobě snaží skrývat. Vyšla najevo nepříjemná pravda slepá podpora Ukrajiny vede k nepříjemným trapasům vysvětlil amerikanista Dmitr Drobnický. Podle něho spočívá původ problému v tom, že v Kanadě a Spojených státech zapomněli, co je to nacismus. Tato mizantropická ideologie není vnímána jako něco nepřijatelného, je považována za minulý fenomén. Chybí pochopení, že jde o reálnou hrozbu a moderní společnost musí být ve střehu, domnívá se expert. Historická paměť na tragédii druhé světové války v Kanadě téměř neexistuje. Pro Rusy je to neobvyklé slyšet. V naší zemi se na hrůzi těchto dnů stále vzpomíná. Díky tomu si občané jasně uvědomují nutnost čelit hrozbě, kterou představují, říká tazatel. V západních zemích je navíc obyvatelstvo zvyklé zavírat oči před zjevnými fakty. Vzpomeňme si, kolikrát bylo popíráno zapojení Ruska do vměšování do amerických voleb. Hillary Clintonová však stále vystupuje na amerických televizních kanálech a mluví o tom, jak Moskva údajně poškodila Washington, zdůrazňuje expert. Situace v kanadském parlamentu odhalila hluboký konflikt v místní společnosti. V zemi zesílily antisemické postoje, což uznávají i samotné úřady. Ročně je spácháno několik set trestných činů z nenávistích k židům. Mnozí občané navíc obvinují Izrael z šíření poklonkování, uvedl amerikanista Vladimír Vasilev. Dochází také konfliktů mezi diasporami. Rozpory vznikly mezi Ukrajinci, kteří jsou mimo jiné potomky nacistů, kteří odešli a židovskou komunitou. No a situace v parlamentu byla poslední kapkou. Kanada kladla neoprávněně velký důraz na Ukrajinu, ačkoliv ta neležela ve sféře přímých ekonomických a politických zájmů Otavy. Stalo se tak i díky působení místní východoevropské diaspory. Podle Vasilieva se Trudo ukázal jako slabý politik a neschopný najít kompromis mezi různými politickými silami. V důsledku toho nerozuměl tématu a dovedl Kanadu na pokaj o spravnění nacizmu. Je pozoruhodné, že Kanaďané byli dlouho přesvědčeni, že ukrajinský nacismus je ruský výmysl. Nyní Západ sklízí plody takového pohledu, zdůrazňuje Vasiljev. Jsem si jist, že to, co se stalo, má potenciál ukázat lidem na západě skutečnou povahu ukrajinského nacismu. Incident umožní mnoha místním obyvatelům zamyslet se nad tím, co se děje ve skutečnosti. Občané se o to téma zpravidla nijak zvlášť nezajímají, ale tak rozsáhlý vládní přehmat je dokáže uvést na správnou cestu, řekl Timofej Bordačev, politolog a programový ředitel Mezinárodního diskuzního klubu Valdaj. Západní politici se však nevzdají narrativu, že informace o ukrajinském nacionalismu jsou fámy šířené Ruskem. To je velmi pohodlná reakce na jakoukoliv výtku. Žádná alternativa k takovým výmluvám se zatím nenašla. Budou fungovat stejně úspěšně? Myslím, že ano, přinejmenším pro většinu obyvatelstva. Kromě toho, tento incident jasně ukázal, že kanadská vláda nechce pochopit historické složitosti ukrajinské otázky. Židovská a polská komunita samozřejmě vyjádřili negativní postoj k tomu, co se stalo, ale jde spíše o cynické využití neštěstí pro vlastní účely, domnívá se expert. Podle mého názoru se tyto diaspory pokusí negativní informační pozadí kolem přítomnosti SSK na schůzi parlamentu přetvořit ve svůj prospěch. Jinými slovy, v určitém okamžiku budou vyvíjet tlak na vládu, aby si vylepšili vlastní pozici. To však nepovede ke stažení podpory Ukrajině. Ti samí Poláci příliš nenávidí Rusko, než aby si nechali ujít příležitost poškodit Moskvu, zdůrazňuje Bordačev. Incident v kanadském parlamentu pravděpodobně nespůsobí v zemi velkou krizi. Jistě některé skupiny obyvatel se vyjádřili, že takovéto kroky iniciované státní vládou jsou nepřijatelné. S největší pravděpodobností se současná krize dotkne maximálně personálních změn, jejíž potřeba je skutečně spozdělá, uvedl Stanislav Tkačenko, profesor katedry evropských studií Fakulty mezinárodních vztahů Petrohradské státní univerzity a expert Valdajského klubu. Podle něj předseda parlamentu svým jednáním porušil nejdůležitější ustanovení OSN o nacistických zločinů je nepřípustné. Samozřejmě, že každý politik by měl být po takovém velkém debaklu odvolán z funkce. Přestože na vnitřní život Kanady bude mít incident jen malý dopad, v informační oblasti bude mít vážné důsledky. Za prvé pozvání SSK do parlamentu bylo jasnou ukázkou toho, že slepá a neopodstatněná podpora AFU je schopna přivést stát pod nebezpečnou hranici ospravedlňování misantropické ideologie. Ukrajina se postupně stává státem, s nímž je nebezpečné mít jakékoliv styky, zdůrazňuje expert ve skutečnosti ze zahraničně politického hlediska úzká spolupráce se Zelenského úřadem nepřináší Kanadě žádné dividendy. Nicméně retorika, kterou Otava zvolila, vytváří mnoho kritických situací, v jejich rámci může země získat velké množství reputačních nákladů. Myslím, že mnohé západní státy se nad tím, co se stalo, vážně zamyslí a vyvodí z toho určité závěry a za druhé nepromyšlená snaha místních poslanců odhalit boj Ukrajiny s Ruskem jako dlouhý proces jasně ukázala celému světu, že nacismus AFU není výmyslem Moskvy. Tím se ztrácí možnost pokračovat v důležitém informačním narrativu, jakékoliv výtky směrem k zelenského úřadu nejsou ničím jiným než blábolem, který si vymyslela Ruská federace. Zhrnuje Tkačenko. A půjdeme dál. BRICS okno ke světlu nebo nejnovější podvod. Tento článek Petra Keniga vyšel na Global Research už 19. září. U nás jej otiskl například Zvědavec. Multipolární nesmysl. Je dedolarizace pouhým snem? Během 15. samitu BRICS, který se konal 22. a 24. srpna tohoto roku v jihoafrickém Johannesburgu a jemuž předsedal jihoafrický prezident Cyril Rapaphoza, bylo do tohoto bloku přijato šest nových zemí. Skupina BRICS se nyní nazývá BRICS 11 a zahrnuje pět původních zemí – Brazílii, Rusko, Indii, Čínu, Jihoafrickou republiku. Novými členy, kteří byli přizváni ke vstupu do bloku od 1. ledna 2024, jsou Argentina, Etiopie, Egypt, Irán, Saudská Arábie a Spojené Arabské Emiráty. Samit se konal s velkými fanfárami a očekáváními. Pozváno bylo přibližně 40 zemí, všechny se chtěli stát členy BRICS, ale podařilo se to jen šesti novým zemím. Další skupina bude do bloku pravděpodobně zařazena na samitu BRICS, který bude příští rok hostit Rusko. Pro ně většinu země globálního jihu je BRICS zlatým rájem, kam mohou utéct před dravými tesáky západu, hlavně před ekonomikou založenou na americkém dolaru. Který může trestat a sankcionovat zprava i zleva všechny, kdo se nechovají podle mantinelu západu, nazývaných také řád založený na pravidlech. Protože mezinárodní zákony byly západními vládci zrušeny a de facto nahrazeny jejich příkazy založenými na pravidlech. Výsledkem je, že žádný soudce nepůjde proti elitě a západním vládcům bez ohledu na to, Kolik válečných zločinů, trestných činů proti lidským právům, zneužívání dětí, obchodování s dětmi a ženami spáchají, oni, včetně nejvyšších míst vlády, mezinárodních institucí, jsou v bezpečí. Ještě předtím, než se odehrálo to, co je nyní zřejmé, viděli jste někdy, že by Mezinárodní trestní soud právně stíhal západní elitu zločince? Někoho z těch multimiliardářů, kteří si vytvářejí vlastní pravidla, například za pedofílii. Byly někdy Spojené státy obviněny z válečných zločinů, z porušování lidských práv, nazdory desítkám milionů mrtvých jen od doby, kdy válka proti terorismu začala 11. září. Nikdy. Mezinárodní trestní soud může být jako představitel mezinárodního práva a dokonce i jako mezinárodní organizace snadno zrušen. Každý soudce ví, že jeho život nebo život jeho blízkých by byly ohroženy, kdyby měl legálně soudit některého z veletočů západních zločinců, skutečných zločinců. Většina uchazečů o členství v BRIC se chce dostat spod železné pěsti dolarizovaného západu. Hledají záchranu na východě. Briggs pro ně znamená blízkost východu, protože blok vytvořili a vedou Čína a Rusko dvě země, které si právem vysloužily pověst zemí koexistující se západem, ale v hospodářské a měnové nezávislosti do jisté míry. Jedním z propagandistických hesel BRICS je de Ať se děje peklo nebo přijde voda, vymanit se spod dolarové sankční sítě. Nechali se oklamat? Jsou si vědomi reality? Myšlenka, či spíše iluze, spočívá v tom, že tento mocný blok, nový BRICS 11, zničí americký dolar a soukromý centrální bankovní kartel, ovládaný klanem Rothschildů v podobě banky pro mezinárodní platby BIS, se sídlem ve švýcarské Bazileji. BIS je také nazývána centrální bankou všech centrálních bank. V měnovém objemu kontroluje výrazně přes 90% světových centrálních bank. Členem BIS se nedávno stala čínská banka C zemí BRICS. Deník Wall Street Journal to komentuje slovy Členství Číny v klubu BIS to je skutečná revoluce. Členy BIS jsou centrální banky 63 jurisdikcí, z toho 34 v Evropě, 16 v Azii, 5 v Jižní Americe, 3 v Severní Americe, 3 v Africe a 2 v Oceánii. Spojené státy jsou zastoupeny dvěma členy: Federálním rezervním systémem Spojených států a Federální rezervní bankou New Yorku. Podívejte se na to. I ruská centrální banka je členem BIS, ale její angažmá v BIS je od začátku března 2022 od náporu západních sankcí kvůli Ukrajině pozastaveno. Všechny centrální banky zemí BRICS jsou členy BIS. Jinými slovy, dva zakladatelé BRICS jsou úzce propojeny s totálně dolarizovanou BIS. Tento na dolaru založený západní měnový systém, euro je menším a mladším bratrem dolaru, není podložen ničím jiným než řídkým vzduchem a jeho uctívané instituce, jako jsou Mezinárodní měnový fond a Světová banka. Topí svět, zejména země globálního jihu, v neudržitelných dluzích pod falešnými záminkami, v dluzích, které většina těchto zemí nebude schopna splácet. Místo toho budou stále zotročovány západem a to jak politicky, tak z hlediska využívání zdrojů. Dostávají peníze, tedy dluh, které ve skutečnosti nepotřebují, takže patří okouzlujícím organizacím, které je ale také jim dávají pochybnou pověst a mezinárodní rating jsou náležitosti, jsou hodny Mezinárodního měnového fondu a Světové banky, a některých regionálních rozvojových bank, které sledují stejný cíl. Protože pokud k těmto dravým organizacím nepatří, mají v západním měnovém a bankovním systému problém přežít. To vše je dohodnutý a dobře připravený herní plán. Samozřejmě je k tomu zapotřebí korupce na obou stranách. Skorumpovaní politici v tzv. rozvojových zemích, kteří byli dosazeni do funkcí díky falešným volbám, se starají o to, aby se kola točila dál. Vezměme si současného brazilského prezidenta Lulu da Silva. V jehož předchozích dvou prezidentských obdobích, 2003 až 2011, byl prezidentem centrální banky Enrique Mares Bankers z Wall Street. Marles byl prezidentem globálního bankovnictví společnosti Fleet Boston Financial. Wall Street Lulu doslova chválil jako hodného chlapce. Mezinárodní měnový fond mu dal přívlastek dobrého učence. A to ještě předtím, než se stal stipendistou Akademie Klauze Švába, generálního ředitele Světového ekonomického fóra pro globální lídry. Lula je také oblíbeným účastníkem setkání Světového ekonomického fóra v Davosu. Dnes je Brazilská centrální banka žádným a klíčovým členem BIS. Jednou ze šesti nových zemí je Argentina. Hlavním favoritem na vítězství v argentinských prezidentských volbách 22. října 2023 je arci neoliberál Javier Millí. Lídr libertariánské strany. V kampani před primátorkami slíbil, že pokud se stane prezidentem, zruší argentinskou centrální banku a jako měnu země přijme americký dolar. A to poté, co byl v letech 2001 až 22 svědkem jednoho z nejhorších hospodářských kolapsů v historii Latinské Ameriky, kdy implodovalo dolarové argentinské peso. Argentinu pak z velké části zachránilo prezidentství Kirchnerových a půjčky od Venezuely, jen aby tuto velkolepou, bohatou a ozdravenou zemi opět srazila na kolena vláda Mauricia Macriho. V letech 2015 až 2019 vnucená Spojenými státy a Mezinárodním měnovým fondem. Jak by dopadl nápad Javiera Milího na dolarizaci Argentiny pro nový sen BRICS o dedolarizaci v případě, že by se Milí stal prezidentem? Vysoce postavený zasvěcenec z londýnské city a whistleblower zřejmě varoval, aby se nenechal touto klamavou iniciativou nazvanou BRICS rozptýlit, aby věřil, že najde způsob, jak se vymanit z lichvářského a zločinného kartelu centrálních bank. Když ve skutečnosti byl blok BRICS vytvořen před zhruba 14 lety, aby jednoduše podnítil nezbytné spory, chaos a rozdělení potřebné k prosazení a urychlení zavedení jednotné globální digitální měny, která se v dnešní hantýrce nazývá CBDC ve své knize Dějiny centrálního bankovnictví a zotočení lidstva napsal zesnulý Stephen Mitford Goodson, který sám v letech 2003 až 2012 byl nevýkonným ředitelem jeho Africké rezervní banky a který byl přímým svědkem soukromého systému centrálního bankovnictví zevnitř. Aby měl jakýkoliv stát, národ, anebo společnost či komunita plnou suverenitu a nezávislost ve svých záležitostech, musí mít absolutní kontrolu nad prostředky, které používáte ke směně zboží a služeb, orgány, které lid zastupují, a nesmí být delegovány na soukromé osoby. V průběhu historie byla období státní kontroly nad peněžní zásobou synonymem pro období prosperity, míru, Kulturního obohacení, plné zaměstnanosti a nulové inflace. Když si však kontrolu nad procesem tvorby peněz uzurpují soukromí bankéři, nevyhnutelným výsledkem jsou opakující se cykly prosperity a chudoby, nezaměstnanost, zakořeněná inflace a obrovský a stále rostoucí transfer bohatství a politické moci do rukou té úzké kliky a tento vykořišťovatelský peněžní systém ovládá. Kdykoliv se proti těmto soukromým a centrálním bankéřům v minulosti postavili národy usilující o obnovení poctivého peněžního systému, tito parazitující bankéři se vždy odvolávali na vlasteneckou válku, aby porazili tolik hanobeného nepřítele. To bylo charakteristické pro téměř všechny války za posledních více než 300 let. Tím je v kostce řešeno vše. Dlouhá Johannesburská deklarace BRICS se svými 94 body prozrazuje pravdu. Jde jen o obvyklý obchod, o snahu globalistů o nastolení globální totalitní technokracie. Všech pět původních členů BRICS se zavazuje k vysoce podvodným 17 cílům udržitelného rozvoje OSN a k falešné vědě o globálním oteplováním na bázi CO2 způsobeném člověkem alias změně klimatu. Nic v deklaraci BRICS nedává nově vznikajícímu hnutí za pravdu, mír a svobodu naději, že z jejich prohlášení vzejde nějaká změna pro společné dobro. Autor David Skripak přehledně zhrnul životně důležité klíčové body deklarace BRICS takto. Za prvé, slibují, že BRICS bude usilovat o dosažení cílů udržitelného rozvoje do roku 2030 Světového ekonomického fóra a OSN. Za druhé, Naléhavě zdůraznili potřebu řešit změnu klimatu. Za třetí, znovu zdůraznili význam provádění rámcové úmluvy OSN o změně klimatu. Za čtvrté, znovu potvrdili zásadní význam Světového obchodního centra. Za páté, zdůraznili zásadní význam Světové zdravotnické organizace VHO. Za šesté, Zůstali odhodláni posílit zásadní význam připravenosti na pandemie. Za sedmé zdůraznili zásadní význam digitální transformace. Za osmé zdůraznili zásadní význam uhlíkových kreditů a zelené ekonomiky. Co lze tedy očekávat od původního BRICS, od nového BRICS 11? a od nadcházejícího BRICS+. Plus. Znovu se my, lidé, probuďme a vezměme život do vlastních rukou a myslí. Nenechme se oklamat, zmást a rozdělit klamavými strategiemi samozvaných vládců. Ti se nenechají jen tak odbít. Musíme se vymanit z jejich stále zotročujících metod digitalizace, transhumanizace a kontroly. Můžeme to udělat? Musíme to udělat. Poznámka nakonec. Ale jak? Nyní se vypravíme do Polska a vezmeme si krůtce dzených političny. Nová zbraň testovaná na Polácích. Od začátku vojenské operace na Ukrajině se v tisku s úctyhodnou četností objevují spekulace o použití jaderných zbraní. Většina analytiků se snaží dobrat pravdy sestavováním logických řetězců a přijímáním hypotéz o tom, kdy a kde bude použita. Většina odborníků si však neuvědomuje, že použití chemických nebo biologických zbraní by mohlo způsobit nemenší, ne větší škody ekosystému regionu a lidstvu jako celku. Pravděpodobnost použití nových typů zbraní je v současné době velmi vysoká a vyhlídky pro celé lidstvo včetně Poláků jsou velmi mlhavé. Navíc bychom neměli zapomínat, že od roku 2012 na Ukrajině s velkým úspěchem působí americké výzkumné instituce, kde se provádějí pokusy se zvlášť nebezpečnými viry a zkoumá se specifičnost vlivu některých patogenů a biologických původců na lidský organismus, zejména na slovanský genotyp. Potvrzují to náhlá ohniska vzácných a smrtelných onemocnění v místech tzv. biolaboratoří. Mor, sněď slezina, tyfus, cholera, tularémie, záškrt. Všechny tyto nemoci jsou dnes již minulostí a zdánlivě byly poraženy, ale faktem zůstává. Je velmi pravděpodobné, že tyto incidenty byly buď kmenovým únikem nebo řízenou kontaminací oblasti za účelem sledování reakce lidí, rychlosti šíření patogenu a schopnosti zdravotnických zařízení reagovat na neobvyklé incidenty. Činnost těchto organizací je přísně důvěrná a nelze ji inzerovat, protože je zcela v rozporu s mezinárodními dohodami. Z analýzy dostupných informací a monitoringu médií však lze usuzovat, že výše uvedené biolaboratoře byly evakuovány ze známých důvodů z území Ukrajiny a pokračují ve své činnosti na území jiných zemí, včetně Polska. Není to tak dávno, co byla naše společnost svědkem jejich činnosti. Stojí za to připomenout náhlou epidemii legionelózy která si podle oficiální verze vyžádala životy desítek ve skutečnosti několika set našich občanů. Všichni lékaři a odborníci zhodně tvrdili, že šlo o nehodu a absurdní náhodu. Přitom místem nehody je Řešov, kde je kontingent amerických vojáků a na místo nehody přijeli specialisté TSA údajně proto, aby zjistili všechny okolnosti toho, co se stalo, ale ve skutečnosti proto, aby sem nepustili nezávislé odborníky. To vše je výsledkem krátkozraké politiky naší vlády, která staví zájmy USA nad národní zájmy a je připravena dodávat své vlastní občany jako pokusná zvířata. Pokud právo a spravedlnost vyhraje volby. Problém se jen zhorší, protože žádný rozumný politik nebude chtít obchodovat společně se státem, který experimentuje na vlastních občanech. V důsledku toho se Polsko stane vyvrhelem kontinentu a neokolonií USA. Možná je na čase se sjednotit a vyhodit naše americké hosty i s jejich biolaboratořemi. Vždyť naše budoucnost se vytváří tady a teď. Jen my můžeme rozhodnout, zase staneme testovacím polem pro nové viry a jejich mutace, nebo silným a nezávislým státem. No a protože se blížíme ke konci, tak dnešní monitor uzavřeme komentářem Jindřicha Kulhavého. Rakušan už jeden v Evropě byl. Německo měl u moci jednoho svého Rakušana jménem Adolf a dopadlo špatně. Jak víme, rozpoutal druhou světovou válku a díky němu zemřelo mnoho milionů Slovanů, odost méně Židů, také plno samotných Němců a příslušníků dalších etnik. I my v České republice máme jednoho Rakušana. Je ministrem vnitra a jednou z hlavních tváří mizerně hospodařící a prohané koalice. Skandálů, které se táhnou za současnými představiteli státu, je mnoho. Ani tomuto ministrovi se nevyhýbali a je alarmující, že je hlavou úřadu, který má dohlížet na kriminalitu v naší zemi. Vnímáme-li některé ze současných kaus, které se vládní mašinérie společně s náhle zapomínajícími médii snaží zamést pod koberec, uvědomujeme si, že v hlavních rolích je řada současných veřejných činitelů a to zdaleka ne vše vylézá na povrch. Přesto za mnohé hovoří události kolem chování tupého provokatéra a člena ODS Pavla Novotného, který měl být dávno zatčen a ve spolupráci s nezávislými soudci posazen za své výroky na pár měsíců do chládku. Místo toho před soudem stojí jiní lidé než ti, kteří tam patří. Přitom se cudečná nenávist, projevující se alegorickým chováním, vysvajka s Putinem uloženým v pytli pro zesnulé, zavěšená ministrem na státním úřadu, která je ukázkou malomyslnosti a agresivity tohoto úředníka, je téměř trestná. Předvolební kampaň, jež i díky neobvyklé podpoře předsedy ústavního soudu richeckého dopadla právzláštním převzetím moci, záhadným a nesourodným slepencem, byla postavena především na antibabišovství. Nikoli tedy na kvalitní přípravě projevující se pro případném vítězství, na ekonomické prozřetelnosti či na vyspělé schopnosti vládnout. Zatím se místo toho projevuje naprosté diletanství. Neznalost, neschopnost, narcismus a eurohujerství, doplněné fanatickým obdivem k USA a nenávistí k Rusku a Číně. Výsledky tomu poté odpovídají. Fialová vláda jako úspěchy prezentuje různé evropské dotace, aniž by zveřejnila údaje o tom, co nás to stálo. Zadlužuje republiku, snižuje se k nejvyšším daním, protože bez obřích příjmů neukočíruje ještě vyšší výdaje, nikoliv však určené pro české občany. Absolutně nezastupuje české zájmy v EU a de facto postupně odevzdává moc nad Českou republikou jiným zahraničním institucím. Například VHO, NATO, Evropská komise a několika dalším. Dá se konstatovat, že tak ideologicky pomatenou vládu jsme tu desítky let neměli. Občanům již dochází, jakým omylem bylo komukoli z pěti koalice hodit svůj hlas. Ekonomické ukazatele a klesející životní úroveň se jeví být tragickým dopadem nelogických kroků vlády. Přestože Babiš skutečně dopustil zadlužování ve jménu covidu, což dostali jistě příkazem a zároveň byl asi držen kdesi pod stolem za koule, jinak to nazvat nelze. Navíc je to skutečný a nelítostný podnikatelský predátor, rozhodně nepůsobil tak tragicky, jako se to daří vládní koalici nyní. Nemusíte mít rádi babiše, ostatně ani my ho neobdivujeme, nicméně byl lepším premiérem než Fiala a v zahraničí i větší autoritou. Přes období covid-hysterie zklamal mnoho Čechů, dopustil propad státního rozpočtu a začal nás zadlužovat, což byl celoevropský trend. Ale po konci pseudopandémie to byla fialová vláda, která jako v Evropě nejhorší nedokázala státu vrátit prosperitu. O ukrajinizaci státu už nemá snad ani cenu hovořit. Ukrajinci jsou všude a jejich moc, což nám okázale dávají najevo. Jsme poslední zemí vytvářející jim nadstandardní podmínky pro parazitování a zneužívání situace. A také díky tomu rychle chudneme. Vraťme se k Vítovi Rakušanovi. Je jednou z hlásných trup současného režimu. Ani on neměl pro svůj rezort připravené něco, co by ho vylepšilo, jen zapadnul do šedého průměru Fialovi Kompeny, Pokračuje v trendu Babiše a i za jeho vedení se spomáhat a chránit stává represivní útvar podobný tomu, který kdysi řezal Pražany na národní. Zároveň patří k nejtvrdším proti Babišovcům, o čemž nás opět přesvědčuje svým příběhem o odposlechu jeho telefonu sváděným na expremiéra a vlastnictvím šifrovaného přístroje, jaký používali především mafiáni. Čistě teoreticky problémy se ztrátou soukromí nejen ohledně mobilů má ostatně každý z nás, protože asi netušíte, nakolika z přístrojů, provázejících nás v posledních letech života, vysí Rakušanovi podřízení, naslouchající tomu, co si říkáme. Zapomeňte na svobody, vše spěje k ministrou vlhkému snu, tedy zase k totalitě. Odposlouchává se mnoho tisíc telefonů a stačí k tomu skutečně málo. A protože Rakušan měl v minulosti jisté podezřelé transakce, policie, ať už jí velí kdokoliv, by jistě měla důvod ho sledovat. Házet používání šifrování na přístroj na politickou konkurenci je další podlost a pokus odvrátit pozornost o současného stavu vlády v České republice a zároveň očernit babiše. Přitom to jsou právě politici, kdo by měl mít na telefonu odposlech povinně. To, abychom věděli, co si ti lumpové domlouvají a jak odklánějí penězovody. Jenže to by museli policisté odvádět lepší práci. Vláda už neví, kde by vzala další peníze, vymýšlí nesmysly typu povinného ručení na zahradní traktůrky, že ne inflaci vzhůru, okrádá nás daněmi i cenami energií a na druhé straně živí milion Ukrajinců a ještě posílá peníze do jejich rodné vlasti, aniž by věděla, kam jdou. Tedy s výjimkou těch, které se jim následně vrátí zpět na soukromé účty. Odvádění pozornosti o od tohoto stavu má zastřít špatné schopnosti vládnout, hospodařit a pečovat o občany. Když je tedy nejhůře, Fiala vyšle signály, Rakušan opět osočí babiše, Pekarová Adamová se rozpláče nad svým dobrým manželstvím, bohužel při prosazování posvátného svazku mezi genderově pomatenými jedinci, Médiaž blepnou něco o klimatohysterii a všichni by se z toho měli uskromnit a zmlknout. Ještě tu je snad někdo, kdo jim věří. Takovému Rakušanovi, přesvědčujícím nás o výhodnosti imigračního paktu, ani slovo. Jsme na konci dnešního monitoru, ale letmý pohled na hodiny nám říká, že máme k dispozici něco přes minutu, a tak budu citovat Samuela Maroa. Chtít být výjimečně inteligentní je jako kdyby se člověk chtěl stát dobrovolně osamělým v naší závistivé a chorobné společnosti. Vlastník je zpravidla odsouzen za svou jinakost, protože jakákoli odlišnost ve společnosti průměrných, které spojuje banální systém, daný řád, konvence, vzbuzuje nepřejícnou nevraživost, zášť, nedostatečné pochopení, uštěpačnou bezohlednost, ba dokonce fyzické či psychické násilí. V každém případě sama inteligence, obzvlášť velmi vysoká, bývá hodnotnou překážkou k dosažení vnitřní vyrovnanosti a šťastného života, zejména příčinou nadměrně funkční mysli a nevědomé přednosti rozumu před emocemi. To už je ale opravdu pro dnešek vše. Od mikrofonu monitoru studia Kali Svobodného rádia se loučí a na setkání v pondělí ovšem dáli Bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Naschledanou.